Ahoj, vítáme vás při 14. díle karantény. Tomáš už je tady připravený. Takže další cvik, si uděláte výskoky buď na židli, nebo nejlíp také na pohovku, či na postel. Hop, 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 hop. Jo, skákat budete minutu. Dáte si třeba tři série. Tři série po jedné minutě. Tak, k dalšímu cviku použijeme gauč, pohovku, nebo sedačku, nebo tak, protože jste všichni teď gaučáci. Tak, takhle si opřete nárt jedné nohy o gauč a budete dělat dřepy. Jo, dřepů si uděláte 20. Pak si vyměníte nohy a 20 na druhou stranu. Tak, další cvik se opřeme o gauč a pojedeme 30 krásných kliků. Tak, další cvik použijete doma gauč, sedačku nebo něco podobného, židli a uděláte klik a zvednete zadek do střechy. A znova klik a zadek do střechy. Tady ten cvik si uděláte taky 20krát, jo? Dalším cvikem, abyste měli pořádný pracky, takhle se opřete o gauč, zadek bude těsně u hrany gauče a budete ho pomalinku pouštět dolů. Těhle si dáte taky třeba dvě série po 10. Tak, další cvik, budete klasicky do lehsedu, opřete se, nohy jsou takhle v pravém úhlu, tak a budete zvedat celou pánev, tak. Tak, žádný prudký škubání, prostě v klidu a hezký vytáhnete nahoru, jo? Tak, polož, pak tohle ten cvik si dáte 20krát, pak si to stížíte, dáte si nohu na gauč, na postel nebo tak a pojedete to znovu dalších 20. Dobrý. A pak si to ještě stížíte a tady si to dáte 10 a 10 na každou nohu. Necháte si tam jenom jednu nohu, jednu natáhnete. Tak a jedeme. Jo, a pak to vyměníte a dáte druhou. Tak. Tak. Další cvik bude trošku náročnější. Takový breakdance. Také se protočíte. Zpátky. A druhá noha. Tenhle cvik si uděláte na každou stranu 10krát. Další cvik se opřete o hlavu, roztáhnete nohy, zvednete zadek a budete se takhle kolíbat na hlavě. Kdo je zkušenější a má větší sílu v tom krku, tak to může zkusit bez držení. Jo? Samozřejmě pod hlavu bude dobrý, když si dáte nějaký ručník nebo tak, aby vás nebojela hlavička. A ten váš nižný mozeček potom. Tak to je pro dnešní 14. díl všechno a uvidíme se na 15. Díky všem a držte se. Čau. The secret's